Příjem sacharidů při zátěži. Mám pro tebe krátký vhled z přednášky pro cyklisty z Dukly, kde jsem tohle téma rozebíral. Takže pokud si vytrvalostní sportovec, tohle video je přesně pro tebe. Znamená, že jakmile cílim na příjem sacharidů během té zátěže nad 60 gramů, to znamená optimálně třeba 90 nebo 120, tak už musím přemýšlet nad tím, co je to za gel, nebo co je to za ten sport drink, jaký má složení, protože pokud já budu mít nějaký sport drink nebo gel, ve kterém bude jenom glukóza a maltodextrin, tak já můžu pít z toho klidně 90 gramů, ale vstřebám za hodinu prostě pořád jenom 60. Jo, je to vstřebávání za hodinu. Proč se to řeší a proč je to důležitý, tak je prostě jednoduše to, že čím víc sacharidů do sebe dostanu, s tím, že ten limit je zhruba na těch 120, z hlediska toho, co mi poskytne nějaký benefit, tak tím díl jsem schopný udržet ten výkon v nějaký odpovídající intenzitě, odpovídající výši. Doporučení množství je 0 až 120. Možná vás trochu překvapí ta 0, nicméně se bavíme i o tréninkové zátěži, prosím vás, což je důležité tady zmínit v tomhle kontextu, ne závodní. Nulu v tréninku si dokážu představit v momentě, kdy chci rozvíjet třeba jako metabolickou flexibilitu. Znamená, že cíleně v podstatě odstavuju ty sacharidy, protože chci rozvíjet tu oxidaci těch tuků, což může být důležitý v rámci nějakého specifického cíle. V podstatě tady máme dobu trvání toho výkonu v hodinách, tady máme v podstatě stoupající intenzitu. Jo? Takže tady jsme někde na nízké intenzitě a čím víc stoupá intenzita, tím víc sacharidů chceme přijímat a čím delší je ten závod, tak tím víc sacharidů chceme přijímat. To znamená, pokud budeme řešit výkon, třeba cycling, který je prostě nad 2 hodiny, tak už se tady bavíme o 90 až 120. A není to nejdřív 30 a pak 60 a pak 90, ale to od začátku 120. Jo? To je častá chyba, která se někde dělá. Neříkám, že ji vy děláte, vy už jste zkušený, ale někde se to stává, tak to radši zdůrazním.